Ahoj děti, dnes se v Matýskově matematice podíváme na stránku nadepsanou 8, plná hvězdička, začneme prvním cvičením. Jsme na stránce, která se zabývá nakupováním, tak se nejdříve podíváme, co nám Matýsek ve svém obchodě nabízí. Obrázek bažanta za korunu, obrázek síkorky za 3 koruny, obrázek zajíce za 5 korun, obrázek srdce za 8 korun. Co bychom měli zvládnout, abychom se samostatně mohli pustit do těchto. Úloh, tak se podíváme sem za prvé přečíst zadání. Moje teta kupuje obrázek bažanta a obrázek zajíce. No, přečtení je hezký, ale také bychom si měli utvořit otázku. Tak třeba. Jo kolik teta zaplatí za oba dva obrázky dohromady. Podle té věty se stavíme příklad. Takže moje teta kupuje obrázek bažanta. Jdu se podívat na bažanta tady za korunu, takže přesunu jedničku. Tady je A, takže přidáváme znamenko. Plus vkládám a obrázek zajíce za pět korun. Tak jedna, plus 5 rovná se, no, ano, správně, 6. Takže odpovídám, teta zaplatila, já zaplatila za oba dva obrázky 6 korun. Ještě jedna úloha, můj táta kupuje obrázek síkorky a obrázek zajíce. Tak, síkorka. Za 3 koruny, ale já jsem si nepoložil otázku, že jo? Hm, tak to bych měl kolik zaplatil táta za oba dva obrázky. Takže teďka už tam mám ty 3 koruny za síkorku plus 5 korun za zajíce rovná se 3 plus 5, 8. Takže táta zaplatil 8 korun. Výborně. Matý nás chválí, tak tady jsme připraveni a ještě je tady jedno interaktivní cvičení. Aha. A to nás prověří v tom, jestli dokážeme přesně, přesně, přesně zaplatit cenu toho obrázku. V našem případě zajíce. Tak. Kolik? Pět. Ale čím? Tady? To je málo. Jedna, dva a dvě, čtyři. Pět. Tady. Kdo ukazoval sem, ukazoval správně. Jedeme dál. Za korunu, tak to je jednoduché. Jedna koruna, tam to jsou pěti koruna, dvou koruna, to by bylo moc. Musí to být přesně. Pozor, osm korun, tak a čím? Počítejte. Tady. Dva, čtyři, šest a jedna, sedm, osm. Za tři koruny, to je lehčí. Tady. Výborně, tak jsme si prověřili i tuhle dovednost. No, já si myslím, že se samostatně můžete pustit do řešení těchto úloh o nakupování. Přerušte video, no a za chvíli se sejdeme znovu a porovnáme si řešení. Skvělý, už to máte hotovo. Tak, čím jste začali? Hmm, ano, nezapomněli jste si přečíst zadání, to jsme předtím neudělali. Čtí, utvoř otázky a odpovědi, počítej, napiš a vybarvi. Takže jste četli, tohle jsme už četli předtím, takže ještě jednou. Můj táta kupuje obrázek síkorky a obrázek zajíce. Tak za síkorku Zaplatil tři koruny a vy tady píšete trojku a dopisujete. Plus obrázek zajíce za 5 korun. Výborně, plus 5. Rovná se, mohli jste si udělat i znázornění v peněžence. Tak, nejdřív si korka 3 koruny, jedna, druhá. Třetí a teďka zajít za pět. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Tak a tady jasně vidíte, že je to dohromady osm. Takže odpovídáte na otázku, kterou jste si předtím položili, a já jsem na to zapomněl: Kolik zaplatil táta za oba dva obrázky? Táta zaplatil osm korun, no a nyní. Ještě v měšci, no a to může být náročnější. Takže 8 korun. No, dalo by se to zaplatit jednou, druhou, třetí a čtvrtou dvou korunou, a tady pěti korunou a dvou korunou a k tomu ještě jedna koruna. A já se podívám tady na řešení, Aha, tak oni to udělali stejně a ještě mě napadá, že jedna z těch dvou korun může být nahrazena takhle dvěma korunama. No a tady vlastně klidně můžete místo téhleté koruny použít tuhle a nebo tuhle. No a tady jste počítali uh, úlohu o tetě. Moje teta kupuje obrázek bažanta obrázek zajíce sestavený příklad k otázce, kolik zaplatí teta za celý nákup. 1 plus 5 rovná se 6, 6 vybarvených a tady, no tady je těch možností víc. Tady můžete místo 2 koruny, takhle, použít dvě koruny a ty dvou koruny můžou být i tyhle. No a tady k té pěti koruně můžete použít třeba i tuhletu korunu anebo tuhletu tu korunu. Takže těch možností v tom měšci je daleko víc. Porovnejte si ty možnosti mezi sebou v lavici, nebo si to nechte ještě zkontrolovat paní učitelce nebo rodičům, abyste to měli správně, no a jestli to máte celé hotové a dobře, tak vám gratuluju, protože tyhle ty úlohy už nejsou jen tak leda jak lehké.